Dobrý den, nacházíme se v Palackého sadech, kde právě teď za mnou probíhá asi zřejmě v současné době a v těchto teplých letních dnech nejdůležitější činnost, kterou správce zeleně mohou vykonávat, a to je zálivka zeleně. Nyní probíhá zálivka květinového záhonu letničkového a právě květinová výzdoba ve městě, které je zase v letošním roce o něco více než v roce minulém, tak ta vyžaduje prakticky péči a zálivku každý den. Samozřejmě nezapomínáme ani na zálivku stromů, protože zahradníci městských služeb v minulých letech jich ve městě vysadili téměř 1000 kusů a samozřejmě i ty potřebují každodenní péči a pravidelnou zálivku. Městské služby vyčlenily na boj se suchem, na pomoc zeleni prakticky veškerou svoji mechanizaci a techniku, která může být zprovozněna pro zálivku zeleně. Konkrétně se jedná o dvě maloobjemové cisterny, které právě zalévají dnes a denně květinovou výzdobu ve městě a stromy v jeho blízkém okolí, a dvě velkoobjemové cisterny, které se nám starají o aleje a stromořadí v extravilánu města a v neposlední řadě pečují o zeleň na všech kruhových křižovatkách ve městě.